aký je to film? Proč ty vole to až teď zaujalo Slováky? Jo, Slováci, prosím vás, jedna z těch hlavních postav má fetiš na píchání ovcí. Neříkám to z žádného konkrétního důvodu, jenom že opravdu jsou tam určitý příběhový jako momenty a archy, které by vás reálně mohly třeba bavit víc jak mě.